Přátelé, tak pomyslně pod touto pokličkou, kde by byly schované vaše příběhy a jejich šťastný konec, tak bych byl šťastný i já. Ten dnešní příběh uvidíme, jaký bude mít závěr. Každopádně je to opět příběh dvou sester. Dvou sester, jedné, která pohřešovala tu, která se dlouho nenacházela. No jak to celé dopadlo, to se dozvíte. Monika postrádá svoji sestru Žanetu, která se ztratila. A ještě se nestalo, aby se tak dlouho neozvala. Vždycky jsme se jí třeba po dvou, třech dnech dovolali. Žanetě se poslední dobou hodně dařilo. Dokonce začala psát knihu. On snaží se hodně prosadit. Zkoušela to jako modelka, i jako herečka. Alkohol, zábava. Taková bohemka. Takovej bohem, jo. Našla si nového přítele, ten je ovšem hodně problematický. Tobě uteče žena a tobě to jen přijde divný a směješ se tady jak tomu. Jak uteče? Ona neutekla. A kde je teda? Nevím, dala si pohov, neutekla. No nebo si něco provedl. Ale ne. No tak když neutekla, tak si něco provedl. No já jsem slyšela, že si ji tam zmlátil. To je takové to kočkování. My budeme mluvit asi hlavně o vaší sestře. Jaká je vaše sestra Žaneta? Nejstarší tady, ale je taková divoká. Taková, že se vždycky někde ztratí s nějakým novým partnerem, pak nevím, kde je. Pak se najde? Najde se. No, on snaží se hodně prosadit. Zkoušela to jako modelka, i jako herečka. A teďkon teda se rozhodla, že bude psát, tak je... Jako, že bude spisovatelka? Ano, že bude spisovatelka. Jo, takhle to je. Já jsem to chápal tak, jako, že bude psát. Já jsem myslel, jako, že bude psát třeba jako prostě na webu, někde na internetu a tak dále. Ne, začala psát knihu. Uh-huh. Docela se jí i právě dařilo, že se blízkalo na lepší období. Jinými slovy, jako, že bude klidnější, že, no, už, že už nebude nikam, no, tak, mizet. Tak. No, ale našla si právě takovýho partnera, který má nějakou svůj minulost špatnou. Teď mluvíme o Borisovi. Ano. A právě se ztratila. Vlastně ji pohřešujeme už další dobu a proto jsem se obrátila sem. Hmm. Protože o ní mám strach. Jinými slovy, jestli tomu mám dobře rozumět, aby tomu rozuměli i diváci, je to tak, že teď je ten čas už delší, než bývá zvykem, no, a vždycky se nějakým způsobem alespoň ozvala nebo o sobě dala vědět a právě, teď už vůbec. Vůbec ani nebere telefony, neodepisuje na zprávy, na a sociálních Boris? Sítích není. No tak ten se k tomu staví, že o ničem neví, ale já si myslím, že s tím může mít něco společného, nebo mám z toho strach spíš. Kdyby byla vaše sestra malá holčička, tak samozřejmě do toho se hned zapojí policie. Určitě se to začne řešit daleko rychleji, když je to dospělý člověk, navíc s tím podtextem, že sem tam zmizí a zase se objeví a najde, tak ta víra v to, že se to obrátí v dobré, tak ta je asi důležitá. Na začátek asi musím říct ten fakt, že samozřejmě jsme začali hledat hned, jak jsme se spojili a ono se to nedařilo. Takže ten výsledek byl vlastně nějaký. On byl nějaký, až potom jsme začali hledat trošku nitky. Pojďme se vrátit malinko, jestli teda můžu, jestli se vám chce vracet v čase do dětství, ale teď nemyslím úplně, když jste byli dvě malé holčičky, protože mezi váma jsou dva roky rozdíl, že jo, jestli se nepovím. Ne, starší Žaneta. Tak, vy jste si vždycky rozuměli jako sestry? No tak, když jsme byli mladší, tak ano, ale poté už to bylo trošku složitější. Ona ani se moc nechtěla učit, utekla ze střední školy, aha, pořád někde dováděla. Trošku jsme se potom rozdělili časem. Jinými slovy, vy jste byla ta slušnější? Ano. Dá se to tak říct. Já vím, že se to říká blbě, když se člověk má pochválit, ale, no, ale prostě když to vezmu i na já školu. Já jsem vlastně brzo založila rodinu, pořídila jsem si děti a Žaneta, já bych byla ráda, kdyby se usadila, kdyby si taky založila rodinu, měla spořádaný život. Manželství, život, manžela normálního, ale ona... Nic, všechno špatně. Nic, ona jenom alkohol, zábava. Taková bohemka. Takovej bohem, no. A teď teda přišel ještě ten Boris a máme s rodinou strach o ní. Jako s maminkou, s tatínkem. Ano.
Ano, protože on je to kriminálník. Fakt až takhle jako? Ano. To jsme nezjistili. To jsme třeba nezjistili, to, ale já mám pocit, že jsme to snad ani jakože nezjišťovali. Nicméně to, že má pohnutou minulost, víme, a že má kolem sebe spíš takový zvláštní lidi jako přátelé, to je zase druhá věc, on je takový hromotluk. No, je takový drsnej. Tak, takový velký chlap, no. By se dalo říct. Zase, říká se ale, že drsní chlapy navenek, tak jak vypadají, tak prostě v jádru jsou to strašně milí stvoření a hodní jsou. A, milí stvoření a, se úplně nervou a neprodávají drogy a podobné věci. Aha. To jsme taky nevěděli. Tak mám pocit, že jsme toho hodně o Borisovi nezjistili nebo nevěděli, což se taky někdy může stát. Jak bere vlastně tady ten jeden z dalších odchodů z vaší rodiny, třeba právě vaše maminka, tatínek? No, mají samozřejmě strach a ještě se nestalo, aby se tak dlouho neozvala. Vždycky jsme se jí třeba po dvou, třech dnech dovolali, ale... Až takhle, jako to bylo. Ale takhle dlouho, aby se nám vůbec neozvala, to se ještě nestalo. A říkali právě lidi i z baráku, kde jsem jí samozřejmě hledala, kde s Borisem bydlí, že tam slyšeli hádky, křik, pláč a mysleli si, že jí mlátí. Takže máme ještě o to větší strach, když nevíme. Nevíme, co s ní je a víme, že se stýká s někým takovým. No ale Boris přece musí svoji přítelky taky hledat. Jako no, mně to ani moc nepřijde. Já nevím. Jste z toho smutná. No, to jsem. Je to na vás vidět. Víte, já bych strašně rád teďka vykřikl do světa, jeho sestra je prostě šťastná, prostě nevím, někde a někde zamilovaná, nebo je prostě někde na pláži a odpočívá. To by bylo asi s ním, kde byl? To je právě ta věc, která byla pro nás, a to už jsme zase zjistili. My jsme samozřejmě přes Borise hledali nějaký ty nitky, jak ji najít, a vy už jste to zmínila, nebo ty si to zmínila, já jsem říkal, že si budeme tykat. Já jsem se nechal úplně unést. Ty si říkala, že si vlastně zmínila i ty sociální sítě, a ona přece měla ale klasický profil na Facebooku, který nemá. Ona ho zrušila. No, vůbec tam není, no. Zrušená. Což je taky jako zvláštní. A nemůže se stát, nebo nemohlo se stát něco ve vaší rodině, a to teďka prostě neber to nějak zle, ale že třeba tím, jak jste jí to pořád vytýkali, že žije takovýhle život a že má Borise a tak dále, takže prostě jenom chtěla vzít. No tak maminka hodně často na ní tlačila, aby měla už rodinu, že jo, tak už je 31. Jasně. Už by byl nejvyšší čas. Tak možná to nechtěla poslouchat, ale víš, jako... zas maminka není tak, že by jí nějak úplně denně volala. Není nebo... urputná prostě. Ne, to určitě ne. A ty? Tak já si to říkám celý let a jak by podle mě, že by mohla žít jinak. Myslím, že to by nebyl důvod k nějaký hádce, ani jsme se nepohádali. Ty jsi říkala, že sestra, nejste v kontaktu půl roku. Půl roku, když to tak nějak vezmu, jako suma sumárum, tak dobrá, že to je 180 dní. Kolik jsi napsala SMSek za tu dobu, které jsou nedoručené, nepřečtené? No, až tak jsme si úplně intenzivně nepsali, to zase nemůžu říct, že bychom si nějak často psali. No, mnoho ne. Jenom tak pár třeba si napíšeme k narozeninám, k svátku. Ale a tak... za tu dobu, co je pryč a zkoušela si ji kontaktovat? Tak to jí kontaktuju pořád, každý den několikrát. Jasně, to zkouším, nic. Ten mobil teda z začátku vyzváněl a potom po pár dnech už vůbec ani to nevyzvánělo, takže asi vypnutý, nevím. Nebo používá jiný. Nějaký zmeškaný číslo, který neznáš, jenom protože by si ho nestihla? Ne, nebo... já opravdu kontroluji ten mobil a kdyby mi někdo dal vědět a nic. To, že je sestra bohem, to jsme si řekli. Alkohol, muži. Hlavně kariéra.
kariéra. To je to, na čem jí záleží. Ale to je taková ta kariéra, ty když jsi mi to popisovala, jestli to dobře chápu, ona chce být středem pozornosti, ona chce být zajímavá, ona chce být slavná vlastně. Jako, no, a proto chce udělat cokoliv, aby byla prostě takový ten středobod pro všechny. Je to tak? Ona je taková krásná velice, takže ať přijde, kam přijde, tam je středem pozornosti. No, chtěla by být slavná, být televizi a aby se o ní vědělo, no, dělá jí to dobře. Co si myslíš, že si myslí sestra o tobě? Asi jí připadám nudná. Myslíš? Řekla ti to někdy? Asi ano. Hádali jste se spolu teďka v tom pozdějším věku, kdy už máš svoji rodinu? Tak nedá se říct, že jsme se hádali, ale... Vím, že to cítí jinak. A chodila k vám domů třeba, aby viděla tvoje děti jako správná teta nebo no, tvýho muže třeba? Někdy jo, ale teď v poslední době už méně. Hlavně teda, co je s tím Borisem, no, tak už to skoro nevídáme. No. Dřív nám chodívala častěji, to určitě jasně. Ano. Já na tobě vidím opravdu ten smutek. Pojďme rozplítat to klubíčko těch pomyslných informací, protože oni budou na začátku hrozně zavádějící a bude vypadat, že se vůbec nic nedozvíme. Helena. Když řeknu Helena, vybavuje se ti nějaké takové jméno, nebo ti mám popsat ženu, která se jmenuje Helena, aby si byla v obraze, protože možná si ji ani nikdy neviděla, nevím. To vůbec nevím. Vůbec nevíš. Tak je to vlastně sestřenice Borise. Je to člověk, který ho, myslím si, docela dobře zná. Nevím úplně přesně, co si o Borisovi myslí, ale troufám si říct, že zná taky tvoji sestru. Tak Helenu jsme pozvali sem do studia a začneme trošku netradičně takovým zvláštním povídáním. Helena přichází. Tak, dobrý den, dobrý den. Den, taková usměvavá, posadte se u nás. Mám ty oči září, to už jsem říkal v zákulisí. Sestřenice, jak je to být dospělá sestřenice? Já si vždycky říkám, že to je takový zvláštní, protože když jsou děti malí a mají bratrance, sestřenice, je to takový zvláštní. Najednou, když mám proti sobě dospělýho člověka, který je sestřenicí člověka, kterýho jsme tady před chvíli pomluvili. Je to prýma, já mám skvělýho bratrance. Takže my spolu vlastně udržujeme styk od malinka, jako už jsme spolu dělali ty dětský zlobeníčka, první kouření a takový ty pubertácký maléry. A takže spolu nám ten vztah jako zaplať pámbu, protože to se moc jako nestává, takhle, co znám lidi cokoliv, že by takhle udržovali ty bratrancu se střednický vztahy. Tak naštěstí mám teda skvělýho bratrance stále vedle sebe. To je takhle v dospělosti. To je hrozně fajn. Jako malí jste zlobili. Teďka zlobíte? Určitě. Fakt? Tak každý zlobí, nebo... Já nevím, tak třeba já si myslím, že Monika nezlobí. No taky si myslím, že umím zlobit. Tak je to dobrý, tak v tom případě já zlobím taky. Tak pojďte, já si nechám donést rajčata, nebo sobě házet rajčaty. Ne, to si dělám legraci. Bratranec zlobí? Tak zlobí, ale to takový média. Jo, ono pohlíž... Média, před chvíli to tady bylo tak, jako že drogy, kriminální minulost. Heleno. Tak samozřejmě svatý není, ale bohužel se stalo to tak, že se špatná parta, nebo byl důvěřivý ke špatným lidem, který mu nabídli nějakou pouliční práci. Takže bohužel se stalo, že ano, měl takový trošku, byl angažovaný do pouličního prodeje. Drog. Lehkých drog. Ale rozhodně to není žádný feťák, nebo to ne. Bohužel jako se nechal vidinou snadného výdělku rychlého. Viděl tam prostě hned ty peníze, že to jde rychle a že je to vlastně takový prostě práce venku. No já vím, to nechci nějak obhajovat, ale jinak je prostě to fakt strašně hodný média. Dokázala jste mu někdy říct, jako, že prostě jsou věci, které by neměla dělat? Jako správná sestřenice, jako poučit ho, svézou na tu správnější cestu třeba? Tak určitě, ale já jsem hlavně chtěla být jeho oporou, ne abych mu to říkala jako rodiče, a když přišlo nějaký trestní oznámení nebo prostě nějaký dopis s modrým pruhem, tak jako jsem nechtěla prostě být další ta z té rodiny, jako myslím, že už toho má dost. Tak nějak jako by lidsky, já si myslím, že i on sám si váží toho, že vlastně s ním mluvím jako by prostě na rovinu, ale že přesně tam není takový to, ale to bys neměl. Vlastně takový to mentorování.
Dnešní Jak to dopadlo je příběh Žanety, ale hlavně také příběh Moniky, která Žanetu dlouho hledala. Vůbec o ní nic nevěděla. Jak ji nakonec našla, co všechno se odehrálo po skončení našeho pořadu, to se dozvíte, když s námi zůstanete. Monika postrádá svoji sestru Žanetu, která se ztratila. A ještě se nestalo, aby se takhle dlouho neozvala. Vždycky jsme se jí třeba po 2-3 dnech dovolali. Žanetě se poslední dobou hodně dařilo. Dokonce začala psát knihu. On snaží se hodně prosadit. Zkoušela to jako modelka, jako herečka. Alkohol, zábava. Taková bohemka. Takovej bohem, jo. Našla si nového přítele, ten je ovšem hodně problematický. Tobě uteče žena a tobě to jen přijde divný a směješ se tady jak tomu. Jak uteče? Ona neutekla. A kde je teda? Nevím, dala si pohov, neutekla. No nebo si něco provedl. Ale ne. No tak když neutekla, tak si něco provedl. No já jsem slyšela, že si ji tam zmlátil. To je takové to kočkování. Dokázal by někomu ublížit? Ne. Ne. Fakt ne? Ne. Mně to sousedi říkali, všichni to tam slyšeli. Ale teď sousedi znáš sousedy. Tak asi jsou blbí, když slyšejí rány, pláč, křik. Ale já jsem takhle slyšela sousedy, jak volali, že tam byl pes a mysleli si, že to domácí násilí. To je jako, ono je občas jako hezký, že jsou sousedi ve střehu, ale občas řeší to, co jako by se ne. Na ně stačí podívat. Na je jasný určitě násilník. Ne. No je to názor proti názoru. Musím říct, že ho znáte díl a znáte ho určitě líp než ty. To jako zase musíme to tak nechat být. Já jsem naopak teda byla ráda, pardon, ale byla jsem ráda, když jsem se dozvěděla o tom vztahu se Žanetou. Tak milá slečna, hlavně jak mi přišlo, že to celý na ní má dobrý vliv, protože se začal chovat slušně, začal chodit domů, pravidelně docházela na teplej oběd. Takže to už byl velký úspěch, jo. Takže já jsem byla za tu slečnu opravdu velmi ráda a chovala jsem jako potěšena, že se potkali. No. A vůbec jako si nemyslím, že by jí ublížil. Nebo že... Proč by ale Žaneta, která jako při vší úctě by měla být logicky zamilovaná, by zmizela tak, aby o sobě nedala nikomu vědět a teď to řeknu hloupě. Vynechám sestru a rodinu. Je to bohem? To už tady padlo, no. Ale zase na druhé straně Boris k tomu bohemství nemá daleko, takže by třeba jako odešli spolu, někde by se schovávali, někde by si jen tak jakože žili. To nevím, jestli by se schovávali společně někde, to určitě ne, ale nebo že by někde měl schovanou ve sklepě, to asi... Je mu to aspoň líto třeba, že není... No tak určitě, hlavně mu líto, že tady padá obvinění, že by něco mohl udělat, že to, co tady bylo, že sousedi slyšeli křik a že by jí mohl být, jako, no tak to s tím, jako když se s tím člověk nestotožňuje, tak jako je přirozený, že mu to není příjemný. No každýho logicky napadne, proč to není nahlášeno na policii a proč to neřeší policie. Zas na druhé straně vím, že když jsme se bavili spolu a s maminkou, s tátou, tak říkali, že prostě Žaneta je dospělá, je tam mizející, je nacházející se, takže byť jste na to upozornili, tak vlastně nejsou žádné indicie k tomu, že by se něco mohlo stát. No, Boris je opravdu zvláštní osoba. Zvláštní osoba. Já chci teďka říct jenom jednu věc, která je taková... Já vlastně nevím, jestli zvláštní, ale chci ji říct, protože ono se řekne, že když se hledá člověk, tak vlastně mezi takovou spoustou lidí najít jednoho jediného člověka, tak to je jako hledat tu jehlu v kupce sena. Kolik přátel jste kontaktovali s Žanety na okolí? Všechny, o kterých jsem věděla, že se s nima stýká, tak jsem scháněla vlastně. I přes internet jsem hledala, kde se dalo, jsem se snažila jí najít a bezúspěšně. Mohl by někdo z těch přátel, tak jak je vnímáte, jak je vnímáš, jak je znáš, tak mohl by někdo lhát? Ale já nechápu, proč by to dělal. No, třeba proto, že by ho Žaneta poprosila. Proč by nám takhle ubližovala? Že by nás takhle trápila tím, že ji hledáme? To si nemyslím, že by nám udělala.
A řeknu teďka hloupě, co když neubližuje tobě nebo rodičům, ale co když chce ubližovat Borisovi, co když chce... Já bych mu to přece neřekla, takovýmu Raplovi bych neříkala, kde je, kdyby mě řekla, že chce od něj utíct. Přišla by za tvou sestra, kdyby měla pocit, že jí někdo ubližuje, týrá, že chce před něčím utíct, nebo ten vztah nebyl tak dobrý mezi váma dvěma, že by prostě nepřišla? No normálně nechodila, že by měla problémy nějaký, ale myslím, že ke mně by vždycky mohla přijít, kdyby měla nějaký problém. Já bych jí doma vždycky přijmula. Vždycky? Ano. Vždycky. Když by přišla třeba opilá? No, to já nemám ráda. Proto jsme se už několikrát pohádali, když přicházela opilá nebo telefonovala opilá. Myslím, že by žena jejího věku neměla tolik pít a měla by raději mít rodinu. V tom je asi mezi vámi zřejmě ten největší rozdíl, jak to tak poslouchám z tvých úst. A snažím se to navnímat tak, že vlastně Žaneta je opravdu úplně diametrálně odlišná od té tvé podstaty, od toho tvého vnitřního já. Když se vrátím zpátky k Borisovi, když odmyslím to, co tady padlo, co my jsme vlastně nezjistili, to je ta kriminální minulost, byť vím, že tam nějaký střet se zákonem byl. Když vezmu všechny ty věci, o kterých jsme mluvili, je jedna věc, která je zajímavá a máme ji potvrzenou, on nepije. No určitě užívá nějaký drogy. Proč myslíš? Myslím si to. Proč? Protože je takový agresivní, výbušný. Já si to myslím, obchoduje s nima. To je asi pravda. To je asi pravda nakonec. Kdo ví, s kterýma vlastně... lidma se schází. Agresivní není. Kdy se viděl agresivního. Ale znáš porval se, má záznam, že se porval. No jasně, ale znáš tu situaci? No neznám, ale normální člověk se nepere. No tak já znám lidi, kteří by se v životě nepoprali, nebo by nenapadlo, že by se mohli poprat a ocitli se v tom, ani nevěděli jak, že zastali se prostě svojí rodiny, nebo to je hned. Ale jako rozhodně to není jako prvoplánový pláč, rváč, pardon. No, víte, co bude nejlepší? Když se Borise zeptáme. Ježiš. Protože tvůj bratranec je tady, teda tvůj, já už jsem začal, promiň, taky tykat, já to mám dneska takový, jako, protože já myslím na úplně jinou věc, kterou vám potom chci říct a nevím, jak z toho nějakým způsobem vybruslit. Každopádně Boris je tady. Borisi. Zdravím, zdravím, dobrý den. Ahoj. Jak se culí tvoje sestřenice? Na druhé straně vidím, že Monika se moc neculí. Tvoje sestřenice říká, že jsi Méďa. Takový hodný. No tak teď, asi trošku jo, že jo? Teď jsem to nemyslel úplně tak. Jsi hodnej nebo zlobíš? Já jsem hodnej chlap. Určitě. Největší lump na světě vždycky o sobě řekne, že je hodnej. Ale když to jmete, já se svou tváří musím být hodnej. Když se na mě podívejte, že jo, jsem krásný člověk. Hodnej člověk. Musím říct, a znám to teda jenom z filmu a z představivosti, když čtu knihy, kriminální knihy. Tak všichni ti, kteří působí úplně jakože nevyňátka, tak jsou to vrazi a násilníci. A to mi teďka odpuste, Borisi, to nemyslím takhle ne, jako tak a priori špatně. Vypadám. Ale neříkám, že jste násilník nebo vrah, ale působíte tak míru milovně, možná trošku flegmaticky, ale přitom těch pár věcí, které vás člověk ví, slyší, navnímá. Já myslím, že to, co bylo tady řečeno, jsou strašný bláboli. Proč? Jo, protože já co ty se... záznamy, vy jste se neporvali? Já se s Monikou vůbec neznám. Prakticky jsme spolu vůbec nekomunikovali a on tady říká věci, které jsou úplně... úplně šílené. No tak oni jsou sousedi všímaví. A já vím, sousedi jsou všude všímaví. Tak napřed začneme u té rvačky, protože o té víme. Vy jste se neporval za mada. Porval? No. Ale vy nejste mladý. Tak ale ono to bylo kdy? Ono to je 15 roků zpět. To je 9 roků zpět. A to už jste byl dospělý. Tohle myslíte? Dobře, ale... Takže ono bylo víc těch rvaček. Mm-hmm, a jo, podlal jsem se víckrát, tak no. Jsem kluk. Já jsem se rval už na základní škole. Mm-hmm.
v okupačák, rvali jsme se, já nevím, o přítelkyni nějakou. Každý server skluku. Přítelkyní. No. Cože? No já jsem slyšela, že si ji tam zmlátil. No tak to je pěkná kravina. Jen tak. No tak jinak, o Žanetu jste se někdy pral? Nebylo potřeba, já myslím, že vzbuzuju jakoby respekt, aby tam je klid. Jasně. Ale jako dávně... Pojďme k těm sousedům a k tomu vašemu bydlišti, k tomu, co sousedé říkají, že jste na sebe křičeli a že takhle, ona plakala. Takhle, já chodím do práce brzo ráno, vracím se pozdě. Upřímně, já vůbec nevím, kdo bydlí vedle nás. Ti lidi mě můžou vidět na chodbě, v noci, když je zasnuto, jedu výtahem. A že někdo řekne, že já někom mlátím, já jsem v životě holku neuhodil. A ten, kdo by uhodil, toho já bych uhodil jako první. Slyšeli brečet, hádky, slyšeli rány. Ty to jsou blbosti. Bydlíme v paneláku. Tak z vašeho bytu, z toho paneláku, tak tam, kdo jiný tam chodí bydlíme brečet? Bydlíme v paneláku, kde je asi 80 partají. To, že když někdo řve třeba o dvě patra výš, tak si může jenom říct, že je to třeba vedle. Já jsem se ptala sousedů, co bydlí hned vedle vás. No, tak v tom a nikdo vás tam nemá rád. Sousedi tebe hlavně. No. Je to blbost. Opravdu je to blbost. No. V životě bych neuhodil ženu. Ale že ji tak hledáš, Žanetku. Jak tak hledáš? No, neviděla jsem ani, že bys nějak. No, že ji prostě nehledáte tu dobu, co je pryč. Ale jak nehledám? Společný, ale tak přece tak to, když jdu hledat, tak si mám dělat jakoby selfiečka. Teď jsem ji hledal tady, no. Teď jsem ji hledal tady a mám tady ti to jakoby posílat do MS. A čemu se tady směješ? Přišel jsi, jenom se směješ. Janeta je nezvěstná a ty se směješ. Ona je, já bych neřekl, že je nezvěstná. Jo. Já si prostě myslím, že si udělala pro sebe volno. Jako prázdniny? A tobě to dva roky prázdnin to budou, nebo jak dlouho to dva roky to určitě nebudou. A tobě uteče žena a tobě to nepřijde divný? A směješ se tady jak tomu? Jak uteče? Ona neutekla. A kde je teda? Nevím, dala si pohov, potřebovala třeba, já nevím, zrelaxovat, jako taky mě to trápí, že nevím, evidentně. Je to už jakoby delší doba. Ale já s tím nic nenadělám. Já nejsem žádný inspektor Kolombo, abych prostě se nás z ničeho nic dělal. A kde ji mám hledat? Nevím, kde jela. Ona mohla jít do Tater, ona mohla jít do zahraničí. Já nevím, prostě ona píše knihu nebo nějakým způsobem. A jak mám já, tak ona potřebuje třeba klid. Tak potřebuje klid. To by ti řekla, a já ne? To respektuju. Samozřejmě vím, že je to jakoby delší dobu. Taky se mi to nelíbí, nejsem z toho nadšený, ale... Nevím, co s tím mám jakoby. Nezlob se na mě, přijde, že mu to je úplně jedno. V čem by mě to mělo být jedno? Že jenom prostě kecá. Pustí ze sklepa. No já, když vás tady tak poslouchám, tak jako prostě... se tak trošku nestačím divit. Čemu? Tomu, že vlastně sem přijde Monika, která postrádá svoji sestru. A řeknu to teďka blbě, já ale ona je jediná, která přišla v návaznosti teda v zastoupení i rodičů. Ale vlastně, když mý kolegové to opravdu nastolili před váma, tak jste říkal, nic se neděje. No. Stále sledujete dnešní, jak to dopadlo. A já se jenom ptám, co člověk udělá všechno pro to, aby byl slavný? Dokáže obětovat také rodinu? I o tom byl dnešní příběh. A jak dopadl, se dozvíte v závěru pořadu. Monika postrádá svoji sestru Žanetu, která se ztratila. A ještě se nestalo, aby se takhle dlouho neozvala. Vždycky jsme se jí třeba po dvou, třech dnech dovolali. Žanetě se poslední dobou hodně dařilo. Dokonce začala psát knihu. On snaží se hodně prosadit. Zkoušela to jako modelka, jako herečka. Alkohol, zábava. Taková bohemka. Takovej bohem, no. Našla si nového přítele, ten je ovšem hodně problematický. Tobě uteče žena a tobě to jen přijde divný a směješ se tady jak tomu. Jak uteče? Ona neutekla. A kde je teda? Nevím, dala si pohov, neutekla. No nebo si něco provedl. Ale ne. No tak když neutekla, tak si něco provedl. No já jsem slyšela, že si ji tam zmlátil. To je takové to kočkování. Hmm.
já bych nevydržel možná ani 24 hodin bez vědomí, no bez informace, jako co se děje, kde se děje. A nemluvím o tom, že kdyby byl vypnutý telefon, nebo jsem se prostě dozvěděl, že zmizela sociální síť jako profil nebo něco, tak já nevím, co bych dělal. Jako tak fakt. Já si pořád říkám to, že když si jako by koupila takový starý psací stroj, tak že to třeba nepotřebuje ty internety a ty Žaneta nepotřebuje internety, nepotřebuje no, když komunikaci píše s lidma, no to určitě. A třeba potřebuje klid. Ty tak znáš, prosím tě. Tak. No když skončím u té informace, že začala psát knihu a ty si říkala, že se jí vlastně i daří, jako že to má, nebo dařilo, že ano. To mělo takový nějaký význam. Mě naposledy říkala, že jí tu knihu vydají. Aha. No. A to je to vydavatelství, se kterým jsme zřejmě teda mluvili i my, jak se nás kontaktovala vlastně, že čekají jenom na to, než odevzdá rukopis. Ano. To je ono. Strašně blábolí. Cože? Ne. Ne, něco jste... O Monice, že prostě lže. Já lžu. Ano. A v čem lže? No minimálně užívá prostě silných obviněních, nebo prostě jako někoho obvinit z toho, že má nějaký zápis v rejstříku. Já si prostě myslím, že všechno, co udělal, prostě to... tady prostě Monika říká, tak je z Komára Elbloud. Jo, že jsi to v té hlavě prostě pomotalo. Borisi, Heleno, taky, ale přece by neseděla tady, kdyby to v té hlavě měla popletený a kdyby z Komára dělala Velblouda. Přece zatím je to tak, že tady sedí prostě segra, která je smutná, asi se něco někde děje nebo dělo a... Co se dělo? Já nevím, já se ptám, no tak když ti sousedí... Nedělo. Hele, my jsme v tom paneláku byli. A... Je velký. No velký je dost, má dost pater a bydlí tam dost partají, teda na můj vkus jako až moc, ale to je tím, že my jsme vyrůstali v paneláku, který měl 4 patra a bylo nás tam 8 rodin. Dneska prostě ty paneláky nebo ty věžáky jsou prostě obrovský. A těch rodin tam, to je prostě kvantum. Ale jako je fakt, že když jsme se kdykoliv zeptali na tom vašem patře pod váma, nad váma, tak vlastně ty indicie jsou opravdu stejný, že vy se hádáte hodně, že se tam asi zřejmě bijete, že už několikrát vlastně zřejmě teda Žaneta utíkala a ty si utíkala za ní a ještě si po ní něco házel. Nevím, já to jenom říkám, to jsou reprodukují věci. No jo, je to lež všechno. Všechno je to lež. Všichni jsou lháři a ty máš všichni, to zářvě. Ne, tohle je lež. V baráku se někdo rozumí, máme tady člověka, feťáka, dílera, že tak jak to je, to už jo, prostě jo. Já vím, už to je nálepka. Já nepiju. To je pravda. Do práce chodím. To je taky pravda. Já jsem měl problémy, dobře, to je taky blbě taky. Jsem jakoby podnikal, nepovedlo se to, byly dluhy, jsou dluhy, splácím dluhy, mám hromadu svojich starostí, nemám čas na to běhat po městě, prodávat drogy, mlátit lidi, já chodím do práce a splácím dluhy. A teď jsem rád, že jsem prostě se Žanetou, která aktuálně dobře je pryč, ale nemyslím si... A tobě to nepřijde divný, že jako je pryč? Takhle dlouho a nám nikdy neutekla. A co je s tebou, tak takhle najednou proč je pryč. Proč utekla zrovna? Já nevím, co no, teda ano, s ní je. Ano, ty nevíš, ty řekneš utekla, nevíš. No proto jsme tady, abychom to vyřešili. Ona třeba odjela onom někde si odpočinout. A neřekla to ani tobě. Řekla, že je nešťastná, jako, že se ho bojí, nebo jako, měla si pocit, že by ho neměla. Jako, stěžovala si na mě. No to si nestěžovala. No. Tak a dobře jsme? Víš, že spolu tolik nemluvíme, že by mi to neřekla. Ale to už je váš problém. Nepřišla by za mnou, že jí ale mládíš. To už je váš problém. Proč? Že ten problém je teda u že spolu, rodině? Že spolu jakoby nemluví tak často. Ale za to já přeci fakt nemůžu. Jo, pak tady na někoho ukáže, že to je vrahou. Dokonce vařím doma. Vaří ti tvůj chlap a proč doma? Nemáte rodinu? Proč si nepořídíte děti? Teď už je 31. Tak... Jasné o věku to není, ne? Ale já myslím, že ono mít děti. To se musíme rozhodnout případně my dva. No. A kdy to bude? Opět to záleží pouze na nás. A ty jako sestra, ještě k tomu mladší, sorry, ale do toho nemáš co mluvit. Já vám to do toho nebudu mluvit. To je čistě naše věc, kdy to přijde. My to tak musíme cítit. No tak ale zatím ti utekla. Ty jsi to cítila prostě dřív. Neutekla. No je pryč. A jak utekla? Říkáš, že utekla. Neutekla. No nebo si něco provedl. Ale ne. No tak když neutekla, tak si něco provedl. Jo. Jo. No, no, tak, no moment, jak to je? Moment. Je zakopaná dole. Dole ale no tak. A tak. Ještě z toho má srandu. Tak na hloupou otázku hloupá odpověď. Hele, ale fakt mě bude si nepřipadáte jako člověk, který by měl strach, že mu
prostě zmizela přítelkyně. Jako to, ať se na mě zlobíte, jak chcete, tak jako strach. Myslím si, že člověk, kterýmu někdo mám zmizí, obavy. Nehlásí se, nepíše SMSky, tak jako nebude takovou... Ona to neudělala poprvé, že zmizela to je třeba pravda. Na týden. No jasně, ale jo, toto není týden. Toto není týden. To už je dost dlouhá doba na to, aby jsme se bavili o tom, že to je něco vážnějšího, asi k tomu něco vede, že zmizela. A já musím říct jednu věc, ať se dobereme vlastně vůbec nějakého konce. Já jsem začal o těch přátelích. Koho si kontaktovala? Koho jste kontaktovali vy dva? Já v souvislosti s Žanetou. Moment, oni dva. Tak, koho jste kontaktovali vy dva? Já moc společných známých, co má jakoby, jako Žanetka kamarádky, tak my spolu taky nejsme úplně tak dlouho, aby jsme měli úplně moc společných známých. Takže já jsem spíš nějakým způsobem obvolával ty místa, kde jsme spolu byli třeba na romantickém víkendu nebo jasně. Tak něco, že by třeba zběhla někam, jak jsme byli třeba v Tatrách, co jsem vzpomínal předtím. Tam se jí líbilo, ale nějak... Taky ty místa, kde čerpala třeba... Nevím, jak to mám jako hledat. Inspiraci jako pro tvůrčí inspiraci jo, na to, já... aby byla slavná, uznávaná spisovatelka. Tak ona na to má, že jo? Já o tom nepochybuju a říká to i její sestra, maminka, tatínek, no, její přátelé, v tom psaní se našla. Na druhé straně přátelé taky říkají jednu věc, že je extrémně žárlivá. To je třeba věc, která... Tak láska bez žárlivosti. To znamená, že jinými slovy, vy jste proutník a že na vás žárlila? Proutník? Nebo? Já nevím, Lenku, asi ne. No, asi ne. Její kamarádky říkali, že kolikrát i tajně čekala, jestli náhodou nepůjdete z práce někam jinam a podobně, jako že si vás tak nějak hlídala. Stává se to, no. A dokonce, dokonce jste se jednou hádali a říkal jste, že když půjde pryč, když uteče, takže si tam hned přivedete jinou. Nebo to si taky sousedi vymysleli? Takhle, to by bylo trošku složitější, protože já jsem se nastěhoval k ní, takže... No já vím, právě. Ale chtěl jste jí říct, že když uteče, takže si tam hned vezmete jinou. To je takové to kočkování, z mé strany si myslím, že to je takové to... Jak bych to popsal. Když chcete někoho k sobě připoutat, tak mu řeknete něco, co by se mu nelíbilo. Jasně, aby tak, zůstal. Tak jo, ale že by tam probíhalo nějaké a hned teď tě nahradím, tak v žádném případě ne. Za další věc, já opravdu mám mnoho práce, protože opravdu mám ty dluhy, nemám čas na to po práci a dokonce ani chuť běhat někam za holkama, tož tak někam jakoby do klubu. To bejvávalo před 10 rokama, ale je mi 36 let. Opravdu, že bych se šel postavit ve čtvrtek nebo v sobotu večer jakoby na bar a okouzloval tam děvčata, to radši zůstanu doma a otevřeme si víno nebo tak něco. Opravdu, tohle jsou prostě výmysly, to je zveličené všechno, to, co ona neví, tak si myslí a zveličí to. Já mám strach. Já to řeknu ještě jinak. Díváte se kolem sebe všichni? Ještě jednou? Jestli se díváte pozorně kolem sebe všichni. Jako teď? Ne, myslím v životě. Určitě, snad. Řekněte mi takovou drobnost, když zmizí člověk, když někam odjede, aby psal knihu třeba. Jasně. Proč si sebou nezbalí tašku, kufr, proč si nezbalí jak, věci? Jako by nezbalí? Tak sebrala si telefon? Sebrala si nějaký spodní prádlo, jedna taška je pryč, takže jako, že by se nabalila na 14 dní na dovolenou, to ne, ale jakoby ty základní jakoby věci kosmetické, je pryč kartáček na zuby, jo, zubní pasta odešla a tak dále, nějaký ten kosmetický balíček, takže tyhle ty věci... Žaneta přichází. Co? Co? Já přicházím. Tebe to mrzí? Kde jsi byla? Já ti to všechno vysvětlím. Buď jsem v pořádku, nic se mi neděje. Ahoj, Zlato. Ahoj, Zlato. Ahoj. Kde jsi byla? To si řekneme. Myslím si, že to je daleko jednodušší, než se zdá. Ahoj. Ježiš, jste.
modelka, hvězda, spisovatelka, středobod. Žaneto? Ano. Jak se žije v paneláku o 4 patra výš, než vlastníte vlastní byt v podnájmu? Velice dobře. Já v tom nevidím žádný problém. Slyšela jsem, že sousedi o mě mají strach, že se bojí, že se mi něco stalo, jelikož z našeho bytu se linuly hádky, házelo se věcma, křičeli jsme po sobě. A abych to uvedla na pravou míru, já s Borisem nejsem zas tak dlouho a tyto hádky, tento křik, mlácení bylo od mého bývalého partnera, se kterým už nejsem, naštěstí. Tady Boris... A lidé si to jenom tak zkreslují a dávají do takové kuličky. On je opravdu, já vím, že máš strach po mě, ale... řekla, kde seš, tohle se vůbec já jsem nemuselo prostě potřebovala, dít. Já jsem si potřebovala odpočinout od všeho. Tak stačilo napsat SMSku, aby jsme o tebe neměli strach? Víš, Mani, ty mi celý život říkáš, jak já jsem rozlítaná, jak já jsem bohem, jak bych pořád někde chtěla být. Já jsem prostě už si říkala, je mi tolik, kolik mi je. Mám chlapa, kterýho můžu mít prostě do života po boku. Můžu s ním se stárnout, můžu s ním mít konečně ty děti. Chtěla jsem se nad sebou zamyslet, chtěla jsem se to urovnat ve svých 31 letech. Chtěla jsem tady to mít taky, proto jsem potřebovala prostě odjet na takovou dobu. No tak tady jste jenom proto, že prostě jste měla strach o svoji sestru, což je hrozně fajn. A tak mě to mohla přece říct předtím, než co já se ti omlouvám. Nemohla, ale... protože můžu já chviličku? Ano. Proč Žanetka tak zásadně a záhadně zmizela? Já to řeknu úplně natvrdo. Já jsem tady řekl, že jste vlastně extrémně žárlivá po těch všech zkušenostech a vy jste si chtěla ověřit, že si vlastně nikoho nikdy nepřivede domů. To snad není pravda. Všechno je pravda. Člověk dělá pro svoje štěstí maximum. A myslíš, že bych mu to řekla, kdyby si jako mě to řekla? No tím, jaký já vím, jaký na něj máš názor, tak si myslím, že by si využila první příležitosti, kdy mi můžeš to do obličeje říct. Co vlastně za chlapa vedle sebe mám a že je takovej a takovej. Byla někde zakopaná. A proto jsem ti to neřekla. Protože vím, že bys mě, vím, že bys mě odsoudila. Vím, já vám to všechno vynahradím, slibuju, splním i to, co jste si vždycky si, přáli, ze mě myslím, bude to, co jste Žanetko, přáli. Co bude úplně nejlepší ze všeho? A to je to dobrý, co se stalo v té době odloučení. Žaneta dopsala svoji knihu, nakladatelka tu knihu přijala, nakladatelka tu knihu vydá. A díky nakladatelce my jsme se taky dozvěděli, kde milá Žaneta bydlí. Takže jedinej, kdo věděl celou dobu, kde je, tak byla právě zmíněná paní nakladatelka, která ale dala slib, že to nikomu neřekne. Aha. Aha. To je teda blbá sranda. Ale ona to není sranda, on je to fakt. Člověk si někdy musí poskládat ten svůj život. Já chápu ten strach. Já to chápu. Žaneto, jako já bych vám utrhl fakt hlavu i z ušima, musím říct. Jako, že kdyby se toto stalo mně a někdo z příbuzných by mi to udělal. Hele, myslím si, že jsou teďka zatím v klidu. Myslím si, že zatím je to takový nějaký šok, protože vidím, jak sestra vaří. Ta jako prostě ta ještě boukne. Já jsem ani netušila, že ona by mohla udělat až takovou věc, protože ona je zvyklá na to, že já jsem celý svůj život pořád někde. Já vím, ale bylo to déle, než když jsme vzkázali jindy. Potom přes tu vaši nakladatelku, že by bylo dobrý, abyste se tady objevila. Zaplať pánbu, jste to pochopila a jste tady. Protože se ty věci můžou urovnat, napravit. Jenom chci říct, že teď to tady vypadá, že je to naprosto v klidu. No to asi úplně v klidu nebude. Vím, jak tobě to vaří, že? No je to šok pro mě teda. Tak. Mě mrzí, že jsme tady úplně vlastně zbytečně, že jsem způsobila to, co jsem způsobila. Že jste, že jste se o mě strachovali. Našla s maminkou. Ženata. Ano, našla jsem se. Našla jsem sama sebe i. Nejenom, že jsem byla nalezená, ale našla jsem i sama sebe. Tak to je dobře. Ale... Takže se budete vdávat? Teď už se stát může všechno. Myslím, že jsem se našla, že jasně. Se tomu bránit nebudu. Upřímně, první kroky, které by měly směrovat z tohoto studia, budou kroky, které by měly k vaší mamince a tatínkovi, protože o vás opravdu mají strach. Hodně štěstí vám všem. Děkujeme. Příběh dvou sester, Žanety a Moniky a samozřejmě ta spousta otazníků, která nastala, bude za chvíli zodpovězena, protože jdeme do finále dnešního Jak to dopadlo.
Moniko, já tě vlastně obdivuju, že jsi sem přišla, protože my jsme zvali tvoji v úvozovkách slavnou sestru spisovatelku, ta je teďka na roztrhání, ale ty jsi nakonec přišla. Ty jsi nakonec přišla přes to všechno, že jsi musela být vzteklá, naštvaná, smutná, bolavá. Já nevím, co všechno bych k tomu měl dát za takový ten přívlastek. Jak se cítíš teď? O, tak teď už je to dobrý, to už to všechno se uklidnilo, už jsem se já uklidnila, takže už je to v pohodě. Napadlo by tě někdy ve snu, co člověk udělá pro to, aby byl slavný? A já to ještě řeknu jinak. Napadlo by tě někdy být třeba ve snu, co všechno udělá tvoje sestra pro to, aby byla slavná? No právě, jako viděla jsem už hodně filmů, co lidi udělají pro to, aby byli slavný, ale u mý sestry to člověk nečeká, že se takovýhle šílený věci můžou dít v rodině. Řekni mi ještě znovu takový ten pocit beznaděje, bezmoci, strachu, to, co člověka vlastně provází. A ptám se na to úmyslně teď, protože to vlastně všechno dobře dopadlo. Sestra se objevila, sestra je spokojená, sestra je zdravá, ale takový to období, kterým si procházela tenkrát z toho pohledu teď. To jako bylo fakt hrozný, nevědět vůbec, kde je, co se jí stalo, jestli něco někdo neprovedl. Doufám, že nikdy nic takového Žanetka nezažije, ale asi by se divila, jaký to je. Myslím, že ona to vůbec neví, no. Že byla v té době trošku sobecká, když takhle zmizí a vůbec nebere ohled na rodinu. Na nikoho. No, ale tak už snad ví, že už to nebude dělat. Já vím. Ty jsi mi říkala, že paní nakladatelka je teďka u tebe, alespoň u tebe v nemilosti. Proč? No, tak. Mohla nám to říct, že jo. Bylo by to fér, kdyby aspoň nám řekla, že je v pořádku, kdyby nás nenechala takhle se trápit. Jinými slovy, kdyby alespoň naznačila. Ano, mohla to udělat, no. Já se samozřejmě stejně tak zlobím na moji sestru, ale to je furt moje sestra, takže ta už mě trošku zlomila, no. Ale... Jasně, tam je ta obhajoba trošku snažší než nakladatelky. Jo, no. S paní nakladatelkou se vídáte nebo nevídáte? Já se spíš snažím vyhýbat tomu kontaktu s ní. Jsem ráda, že se sestře daří, že vlastně jí ta nakladatelka pomohla. Takže knížka vychází? No, knížka vychází. To jsem ráda, ale já se s ní nechci moc potkávat. Můžu se zeptat ještě na jednoho člověka, který mi tak trošku leží. Určitě Žabotko. Boris. Odhadla si to úplně na první tak dobra. Boris, tak ty se tam rozešli, jo, to bylo hodně divoký. Tak on byl takovej zvláštní typ člověka, že jo? No byl, jsem to říkala. To je pravda. Ale tak jako už jsou od sebe, takže snad příští, který ho si přivede, už bude o něco normálnější, no. Já vím, že tady Žaneta není, že ji trošku pomlouvám, ale je už nějaký příští, aspoň nějaký náznak? To já nevím, nebo... jako. Ne, není. Asi zatím ne, no, myslím si, že má dost chlapů, jako pro zatím, takže uvidíme časem. No, teď se věnuje ty knížce, takže... Ty jsi měla někdy ambici, že by si umělecky tvořila, že by si taky zkoušela něco třeba napsat, naspět, nebo? Ne, to zpívat neumím. Psát asi taky ne, možná to se zkoušela malovat, ale to mělo daleko i do abstraktní tvorby, takže to ne. A můžu se zeptat ještě na jednu tajnou věc v souvislosti s Žanetou, jestliže ta knížka vychází, tak ty jsi ji četla? Už ten rukopis nebo ne? Ještě ne. Proč ani si to Segra nepřála, říkala, že až to bude vydaný, tak oficiálně já dostanu první výtisk teda. Co když tam bude něco o tobě? Co když je to vlastně ze života? Co když je to ze života, teď řeknu, ala nebezpečné vztahy, jako. Že tam popisuje všechno to, co ji v životě trápilo, jenom těm osobám dala jiná jména. Tak třeba se to aspoň dozvím. Třeba se dozvím věci, které mi nikdy neřekla a myslím, že to i tak bude dobrý. Ale přečtu si to oficiálně až po křtu té knihy. Dobře. Moniko, děkuju za to, že jsi přišla sem, že jsi byla s námi a že jsi udělala takovou tu pomyslnou definitivní tečku za vaším příběhem. Já ti taky děkuju, že jsi mě pomohl řešit tehdy ten problém. Děkuju.